Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 28. října 2020 a v toto datum se vždy už 102 let slavil vznik Československé republiky a to učiníme v úvodu našeho pořadu i my. Vybrala jsem pro vás článek z Nové republiky, která jej převzala z Českých národních listů. Článek napsal Jan Kovář a titulek článku zní Dnes je 28. říjen. Já vám přeji příjemný poslech a jdeme tedy na ten článek. Dnes je 28. říjen. Naši předkové vítali tento den společně na náměstích, v ulicích, všude na veřejných prostranstvích. Lidé zpívali, smáli se a vyjadřovali spontánně svou radost. Vítali obnovení našeho státu, vznik Československa, odstraňovali symboly nenáviděného Rakouska a vše, co připomínalo dobu nadvlády Habsburků nad naším národem. Doba temna, trvající téměř 300 let, minula. Sen celých generací, touha buditelů, cíl práce celého národa se naplnil. Konečně jsme byli opět svobodní, konečně jsme měli opět vlastní stát, konečně čeština v hranicích našeho státu zněla bez omezení, i když to nějaký týden ještě trvalo. Vyhráli jsme, radost všech byla nekonečná. I Slovensko jásalo, byl konec násilné hungarizace, která byla ještě mnohem drsnější než rakouská germanizace. Slovenský lid byl spasen téměř v hodině 12. Československá republika mu vytvořila podmínky, aby se doformoval, aby se postupně stal uvědomělým národem, aby jednou, a to bylo ještě daleko, se za takový prohlásil a vytvořil vlastní státnost. Pomoženo hodně bylo i Rusínům na podkarpatské Rusy, taktéž dlouhou dobu násilně pomaďaršťovaných. Pomohli jsme jim z téměř středověkých poměrů vstoupit do světa 20. století. Stavěli jsme s nimi společně na podkarpatské Rusy tolik potřebnou infrastrukturu, školy, nemocnice, i oni pocítili dobrodění Československé republiky, přestože jejich život stále velmi těžký, jsme nemohli změnit z roku na rok. První kroky ve svobodě činili naši předkové s radostí a očekáváním věcí budoucích, lepšího života. Po celou první republiku byl 28. říjen svátkem největším. Lidé jej slavili. S Československou republikou srostli a byli ji připraveni i hájit. I za cenu vlastních životů. Tisíce z nich v době druhé světové války a protektorátního teroru přinesli v boji za svobodu a obnovení republiky oběť nejvyšší. Masarykovská generace byla schopná vytvořit Československou republiku, jejíž součástí bylo Slovensko i Podkarpatská Rus. My jsme nechali rozbít republiku, oslabit český národ, českou státnost. Co bude následovat? Záleží to především na nás samých. Víme již, kdo je kdo, o co usiluje, o jaké zahraniční síly se opírá. Víme, že nám ten či onen nasazuje v uvozovkách eurounijní ohlávku a vede nás do německého područí, v současnosti nazývaném Evropská unie. Tak tam bych řekla, že teď jsme a teď nás vedou zase do Trojmoří a ještě navíc se o to vše úporně bojuje, ale každopádně ohlávek je mnoho. Mnoho ohlávek, které by nám rádi nasadili ti, kteří je drží. To byla jenom moje poznámka a vracím se k
článku, cestou se snaží za pomoci slouhovských médií dehonestovat vše, co nám je drahé, a snaží se v nás vzbudit pocity méněcenosti a utvrdit nás v přesvědčení, že nejsme schopni řídit vlastní stát. Ne, to se jim nepovede. O tom se zrádci nebudeme diskutovat. A co právě dnes? Když se podíváte na Seznam zprávy nebo na novinky.cz, najdete tam o 28. říjnu důstojnou zmínku. Tady asi má být nenajdete. Nenajdete, přátelé. Ani v naší ústavě se nepíše o českém národě. Dozvídáme se však, že pouze třetina Čechů má slovanské kořeny. Takové a podobné zprávy a informace dostáváme k našemu nejvýznamnějšímu svátku, k 28. říjnu, od takzvaného listopadového vítězství v roce 1989, jak lze vypozorovat doba a určití i v uvozovkách čeští, političtí a ústavní činitelé českému národu a naší státnosti nepřejí. Nejen nepřejí, oni tu státnost ničí všemi možnými způsoby. Za chvíli jedna velmi smutná zpráva na toto téma bude, ale teď ještě dočtu poslední věty tohoto článku. Národ oni nevymění, nemohou, za to my je můžeme nahradit česky myslícími a jednajícími státníky. Udělejme to dříve, než bude pozdě. Ještě vám přečtu příspěvek jedné uživatelky Facebooku. Výuka českého jazyka nebyla před rokem 1918 samozřejmost. V říjnu 1919 vznikla v Mimoni první česká menšinová škola. Česká komunita v Mimoni byla v roce 1918 v silné menšině. Přesto už 12.10.1919 vznikla první menšinová škola. Mezi žáky patřil i můj dědeček Alois, jeho sestra Františka a bratr Karel. V německých školách byla zavedena povinná výuka českého jazyka. Na úřadech byl povinný úřední jazyk čeština a německý jazyk se stal doprovodným, protože zde žilo mnoho starých lidí, kteří se domluvili na úřadech lépe svým mateřským jazykem, němčinou. Zajímavostí je, že do škol posílali rodiče své děti i z německých rodin, protože české školy byly více preferované československým státem. Můj mateřský jazyk je čeština a jsem na něj hrdá. Mrzí mě, že nahrazujeme svůj jazyk, o který bojovali naši předci, anglickými výrazy. Ani německý či sovětský vliv nám tu nezanechal tolik výrazů, které jsme do češtiny vpravili, převážně z angličtiny, po roce 1989. Měli bychom být vzděláni cizím jazykem, ale mluvit výhradně česky. To je naše mateřština, na kterou bychom měli být pyšní. To by si určitě přál Jan Amos Komenský, Božena Němcová, Mikoláš Aleš, František Palacký, Karel Čapek, T.G. Masaryk a řada dalších. A já k tomu přidám i Karla IV., o jehož životě a díle čteme v knize Františka Kožíka Kronika života a vlády Karla IV., krále českého a císaře římského. A kdo jste poslouchali pozorně, tak jste si možná všimli nebo dokonce i zapamatovali, že Karel IV. Se naučil českému jazyku, který zapomněl, protože od 3 let v českých zemích až asi do 17 let nepobýval. Takže určitě i velký náš panovník, který Čechy a český národ k veliké slávě mluvil česky a miloval nejen naši zem, ale i naši mateřštinu. A ještě k tomu dodám, že čeština je jedním z nejdokonalejších jazyků na světě. Dnes tedy máme svůj slavný den, ale časy jsou těžké až hrozivé, přesto alespoň někteří naši státníci
i navzdory všem možným opatřením a omezením na tento den pamatují. Na novinkách jsme se dnes dozvěděli, že prezident na Vítkově připomněl výročí vzniku Československa. Představitelé státu si ve středu připomínají 102. výročí založení Československa na pražském Vítkově. Oficiální pietní akt byl zrušen, přesto přijeli položit věnec prezident Miloš Zeman, premiér Andrej Babiš i další představitelé státu. Tak nevím, kteří ti další byli, protože článek se o ničem dalším nezmiňuje, ale krátké video, na kterém byl natočen pan prezident Miloš Zeman a posléze i pan premiér Babiš, jak vzdávají úctu tomuto svátku, tak krátké video na novinkách uvedeno je, ale dál už tam nepíší nic o tom, kdo ještě další eventuálně se k ním připojil. Relativně dobrou zprávou také je, že dnes sice proběhly nějaké demonstrace, ale pokud vím, tak prozatím všechny v klidu. Byla demonstrace, nebo tedy manifestace, tomu říkali, na náměstí Republiky, potom také něco na Klárově a avizována byla také Letná, ale o té jsem prozatím žádné zprávy nikde neobjevila. Takže to jsou ty lepší zprávy. No a teď jedna zpráva velice, velice nepříjemná, která směřuje opět ke zničení naší státnosti a tím pádem i ke zničení našeho národa. Jak nás informují novinky, tak v pražské zahradě Kinských schořel kostel svatého Michaela. Pražští hasiči zasahovali ve středu v zahradě Kinských pod Petřínem, kde hořel pravoslavný dřevěný kostel svatého Michaela. Požár likvidovalo 6 jednotek hasičů. Nikdo nebyl zraněn, kostel byl téměř zničen. S ohledem na počet jednotek byl vyhlášen druhý stupeň poplachu. Požár zasáhl spodní část dřevěné konstrukce kostela, uvedl mluvčí hasičů Martin Kavka. V zápětí hasiči dodali, že plameny zachvátily celý kostel. Požárem byl prakticky zcela zničen, zřítila se i jeho věž. Z vnitřní části kostela jsme vynesli několik tlakových propambutanových lahví, které ochlazujeme, konstatoval Kavka. Na místo vyjelo celkem 6 jednotek, které měly menší problém s příjezdem techniky. Podle Kavky napáchaly plameny velkou škodu. Nikdo naštěstí nebyl zraněn. Na místo dorazili nyní vyšetřovatelé, kteří budou pátrat po příčině požáru. Byla to na hašení velmi složitá a komplikovaná stavba mimo komunikace. Vozidla stála docela daleko a hasili jsme daleko od nich, ale tento terén nic jiného neumožňuje, sdělil novinkám ředitel pražských hasičů Luděk Prudil. Kostel svatého Michaela je dřevěný pravoslavný chrám, postavený ve druhé polovině 17. století na Ukrajině. V první polovině 20. století byl rozebrán a převezen do zahrady Kinských a stal se součástí sbírek Národopisného muzea. Kostel byl postaven v takzvaném bojkovském stavebním slohu z prvky lidového baroka. Je asi 14 metrů dlouhý a 8 metrů široký. Věž čítala asi 17 metrů. Roubené části kostela pokrývala šindelová střecha. Od roku 2008 kostel užívá pravoslavná církev v českých zemích a na Slovensku. Ještě k tomu kostelu. Tady sice píší, že byl převezen z Ukrajiny, ale přesnější údaje vám přečtu. Na stráně Petřína v zahradě Kinských se nachází, teď už bohužel nikoli, dřevěný pravoslavný kostelík svatého Michala, který sem byl dovezen až z podkarpatské Rusy roku 1929. Stavba je celá ze dřeva a patří mezi nejkrásnější lidové stavby tohoto regionu. Na jihovýchodním svahu vrchu Petřína
by běžný návštěvník či obyvatel Prahy pravoslavný kostel nečekal. Jeho celý název zní Karpatský chrám svatého archanděla Michaela a do Kinského zahrady byl převezen z vesničky Medvedovce u Mukačeva. Na podkarpatské Rusy lidé kostel do poslední třísky rozebrali, každý díl očíslovali a 4 plně naložené železniční vagóny ho přivezli do Prahy jako dar Rusínů hlavnímu městu. Tento celodřevěný pravoslavní chrám byl postaven v obci Velké Loučky u Mukačeva na Ukrajině, a to ve druhé polovině 17. století. Roubený objekt se šindelovými střechami je více než 14 metrů dlouhý a asi 8 metrů široký. Hlavní a nejvyšší kostelní věž stojí nad prostorem vyhrazeným pro ženy, a proto se mu lidově říká babinec. Věž je vysoká, tedy byla, přes 17 metrů. Všechny 3 věže jsou polychromovány 3 barvami, bílou, zelenou a červenou, jako symboly pro víru, naději a lásku. Kostel se stěhoval ve své historii hned několikrát. Původně byl kostel totiž postaven v polovině 16. století ve vesnici Velké Loučky, západně od Mukačeva, jenže v roce 1793 potřebovali v Loučkách peníze, a proto kostel prodali bohatší obci Medvedovce. Od roku 2008 tento dřevěný chrámek využívá pravoslavná církev v českých zemích a na Slovensku, která zde každou neděli a pondělí pořádá své liturgie. Pokud se dohodnete s duchovním správcem Petřínského kostela Andrejem Johanem Danciu, můžete si domluvit prohlídku. Tak vážení a milí přátelé, toto všechno už je minulostí. A může to být útok nejen na naši státnost, ale i vlastně na vztahy mezi Čechy a Slováky, protože jak jsme četli, tak obě dvě církve, nebo tedy pravoslavná, ne obě dvě církve, ale pravoslavná církev, jak v Čechách, tak na Slovensku, tento kostel užívala a bylo to určité pojítko mezi našimi národy a také stálé pojítko směrem na podkarpatskou Rus, která, jak víte, patřila původně k Československu. Je to velice smutná událost, 100% není náhodná. A jak tedy vidíme, tak útoky na náš stát a na náš národ stále pokračují, a v tomto případě dokonce už i útoky na národy nám velice blízké, bratrské a sesterské. Ale temné síly neřádí zdaleka jen u nás. Na serveru pokec24.cz se dozvídáme: Majdan neprojde. Bezpečnostní síly Moldávie odmítly poslouchat americké politické strategii a velvyslanectví USA. Článek je z 25. října. Profesní svaz moldavských silových složek a policistů vyzval všechny aktivní a rezervní spolupracovníky, aby předvedli maximální ostražitost v předvečer prezidentských voleb 1. listopadu. V prohlášení svaz vyjadřuje znepokojení nad mediálními publikacemi o možném příchodu skupiny amerických odborníků na barevné revoluce do Moldavska, jakož i ze skutečnosti, že diplomaté z amerického velvyslanectví přesvědčují moldavské bezpečnostní pracovníky, aby nezasahovali do případných pouličních protestů a okamžitě přešli na stranu lidu. Pokud jsou informace pravdivé, pak se jedná o hrubé a nepřijatelné zasahování USA do vnitřních záležitostí suverénního státu, uvedl svaz, který odsoudil tyto iniciativy Spojených států a vyzval k zastavení všech akcí zaměřených na destabilizaci vnitřní společensko-politické situace v Moldavsku, které by mohly vést k nekontrolovatelným následkům. Varovali
západní organizace a vůdce, kteří ve vztahu k Moldavské republice vytvářejí destruktivní plány, že pokud to bude nutné, vlastenecké síly republiky udělají vše proto, aby ochránili stát a zachovali jeho suverenitu, včetně ochrany právně zvoleného prezidenta země a zajištění podmínek pro plnění jeho zákonných povinností. Šéf ruské zahraniční zpravodajské služby SVR Sergej Naryškin dříve řekl, že USA připravují barevnou revoluci v Moldavsku pro případ vítězství Igora Dodona v prezidentských volbách. Teď se podíváme na Gatestone Institute, kde včera vyšel článek s titulkem Transformace USA. Ale na co? Článek napsala Judith Bergman. Podle časopisu Forbes nejméně 13 amerických měst omezilo financování svých policejních sborů ze svého rozpočtu nebo snížilo počty policistů, přičemž již probíhají další opatření. Jedním z nedávných přírůstků na seznamu měst, které seškrtaly výdaje na policii, je město Austin v Texasu. Austin vzal policii 150 milionů dolarů, což je téměř třetina rozpočtu městské policie. Austin se tímto připojil k seznamu velkých měst, která již hlasovala pro omezení financování policie. New York a Los Angeles provedly škrty pouhé týdny po zahájení současné vlny protestů v Seattlu, rezignovala první černošská policejní šéfka města Carmen Best poté, co městská rada odhlasovala omezení některých zdrojů pro policejní oddělení, včetně zrušení přibližně stovky pracovních míst. Několik měst však podle červencové zprávy deníku Wall Street Journal v posledních měsících hlasovalo pro zvýšení financování svých policejních útvarů Houston, Phoenix a San Diego. Čtvrté, páté a sedmé největší město v USA podle počtu obyvatel navýšily finanční rozpočty svých policejních sborů až o 5%. Odborníci na trestní právo uvedli, že města navyšující policejní finanční rozpočty mají konzervativnější voliče. V Portlandu ve státu Oregon, kde docházelo k nepřetržitému násilí po dobu 3 měsíců, se výtržnosti zdůvodňovaly přítomností federálních policistů, přestože nepokoje probíhaly každodenně už několik týdnů před jejich příjezdem. Portlandský starosta Ted Wheeler podpořil výtržníky z BLM a z Antify proti federálním policistům vyslaným do města. Chceme, aby odešli, řekl. Zatímco se média pokoušela ve zprávách tvrdit, že se napětí ve městě snížilo poté, co federální síly ustoupily, fakta jsou zcela odlišná. V Portlandu pokračují nepokoje a místní podnikatelé utíkají z města. Greg Goodman, jednatel společnosti Portland's Downtown Development Group, nedávno napsal starostovi Portlandu Tedovi Wheelerovi a městské radě dopis, v němž je informoval o tom, že se spousta firem stěhuje pryč z města. Něco takového jsem nezažil za celých 42 let, co tu v centru podnikám. Goodman uvedl, že jsou to provozovny společností jako Daimler, Chrysler, Airbnb, Banana Republic a Microsoft a tvrdil, že jejich odchod souvisí s bezprávím, které vládne v centru města. Doporučil bych každému z vás, abyste se ráno prošli po centru Portlandu. Nezametené ulice, všude se válí injekční jehly, otevřené a rozbité popelnice, všude po ulici roztříštěné sklo z rozbitých oken automobilů, parky zaneřáděné odpadky. Vědomně zanedbáváte své povinnosti volených úředníků a neudržujete naše město v bezpečí a čistotě.
Města jsou v plamenech. Výtržníci vyplenili a zničili nespočet biznisů, do nichž často lidé, včetně mnoha černochů, investovali celý svůj život a i své celoživotní úspory. Na policisty, kteří na několika místech údajně dostali rozkaz ustoupit, byly házeny cihly, pyrotechnika a lahve se zmrzlou vodou. Továrna patřící Krajsu Vajrobkovi asi, v Minneapolisu byla spolu s nesčetnými dalšími komerčními nemovitostmi zničena k nepoznání. První ohledání škod na majetku na území města ukázalo, že během nepokojů bylo v Minneapolisu poškozeno téměř 1000 komerčních nemovitostí, včetně 52 zcela zničených biznisů a 30 dalších, které utrpěly vážné škody. Části města byly posety ohořelými ruinami a připomínaly scény z apokalyptického filmu. Vajrobek deníku The Star Tribune řekl: hasiči tam jen stáli a k ničemu se neměli. Byl to můj život, můj salon byl pro mě vším, řekla Flora Westbrooks o svém kadeřnickém salonu, který výtržníci totálně zničili. Teď nemám kam jít. Paní Westbrooks je alespoň naživu. Jiní to štěstí neměli. Ve městě St. Louis ve státě Missouri byl zastřelen 77-letý policejní kapitán ve výslužbě David Dorn, který se snažil zastavit rabování zastavárny svého přítele. Pokud nebudeme jednat, řekl 4. srpna 2020 na jednání podvýboru pro ústavu senátního ústavního výboru novinář Andy Ngo, tak to, co se dnes děje v Portlandu, bude brzy ve všech městech po celé zemi. Vidíme téměř každodenní násilné protesty a nepokoje vedené Antifou. Když zrovna nezakládají požáry, nehází po policistech dělobuchy a nesnaží se je zmrzačit, tak alespoň před budovou soudu zanechávají výhrůžné zprávy, například useknuté prasečí hlavy. Newyorská čtvrť Soho vypadala poté, co ji výtržníci vyplenili jako městská válečná zóna. Starosta města byl de Blasio, přesto aktivně podpořil požadavky Bolomo a Antify na omezení financování policie snížením rozpočtu NIPD o $1 miliardu. Přestřelek se nyní událo o 72% více, než jich bylo ve stejném období loňského roku. Nedávno byl v Brooklynu střelbou z projíždějícího automobilu zabit roční chlapec. V Minneapolisu městská rada hlasovala pro úplné zrušení policejních sil, i když není jasné, jak má být toto opatření provedeno. V Seattlu starostka Jenny Darken umožnila anarchistům zřídit autonomní zónu, známou nejprve jako CHAS, poté jako CHOP, a prohlásila, že zóna bez policie by mohla umožnit vznik dalšího léta lásky. Místo toho se v této zóně dočkala nárůstu kriminality o 525%, což zahrnovalo užívání narkotik a násilné trestné činy, včetně znásilnění, loupeží, napadení a zvýšené aktivity gangů. Doba reakce policie na nouzové situace se strojnásobila. Mezi postřelenými byli i dva teenageři, došlo i k několika smrtelným zraněním. Kamala Harris nicméně s úsměvem slíbila, že protesty nepřestanou. Protesty nepřestanou před listopadovými prezidentskými volbami a neskončí ani po volbách. Nenechají toho a ani by neměli a my bychom toho také neměli nechat. To zřejmě pronesla paní Kamala Harris, která by se v případě vítězství Joe Bidena nejspíš okamžitě ujala výkonu funkce, protože tento pán opravdu má co dělat, aby přečetl něco ze čtecího zařízení, a řídit stát to asi těžko.
Situaci v New Yorku nepomohla ani novela zákona platná od 1. ledna 2020, která u přestupků a nenásilných trestných činů zrušila kauce. Poté, co newyorská policie zaznamenala výrazné zhoršení bezpečnosti a velký nárůst kriminality, byla tato novela poněkud osekána. My tuto zemi nebudeme předělávat, my ji rovnou přetransformujeme, zněl jeden pozoruhodný tweet Joea Bidena. Biden bohužel opomněl zmínit, na co USA transformují. Mluví se také o snížení obsazenosti věznic o více než 50%. Rafael A. Manguel, zástupce ředitele pro právní politiku Manhattan Institute, uvedl. Utkvělá snaha o prudké snížení počtu uvězněných, jejich propouštěním a odmítáním uvěznit recidivisty a násilníky představuje, zejména v komunitách, které již teď zápasí se zvýšenou kriminalitou a ekonomickými a dalšími sociálními problémy, značné riziko pro veřejnou bezpečnost. Přímým důsledkem je strach a nejistota vyvolaná městskou kriminalitou a devastací. To vedlo k prudkému nárůstu nákupů zbraní. Podle nedávného průzkumu Národní střelecké sportovní nadace bylo během prvních 6 měsíců roku 2020 prodáno rekordních 10,3 milionů střelných zbraní. Někteří politici zjevně plánují posílit kontrolu zbraní a omezit právo občanů nosit zbraň. Demokraté mají podle svého volebního programu v plánu uzákonit univerzální prověrky, ukončit online prodej zbraní a střeliva, zakázat výrobu a prodej útočných zbraní a velkokapacitních zásobníků a motivovat státy ke zpřísnění podmínek pro nákup střelných zbraní. Podle Národní střelecké asociace tito politici změní právo držet a nosit zbraň na výsadu závislou na rozmaru vládních byrokratů. Varování odkazuje na založení Spojených států amerických, kdy občané použili své zbraně proti vládnoucím Britům. Dalo by se také poukázat na moderní Venezuelu, kde vládní úředníci nejprve zakázali prodej zbraní občanům s výjimkou vládních úředníků a poté obrátili vládní zbraně proti svým občanům. Amerika by skutečně mohla být v uvozovkách transformována, je ale transformace bezpečných a úspěšných měst na místa ovládaná zločinem a bezprávím tím, co si Američané přejí? Ptá se na závěr svého článku paní Judith Bergman. A my jsme si tímto připomněli, v jakém stavu jsou nyní Spojené státy americké, oč tam jde, a jde opravdu o strašně moc, protože v případě, že by Joe Biden vyhrál, což tedy domnívám se nemůže stát rozhodně nelegální cestou, tak by se ta situace ještě rapidně zhoršila, jak konec konců bylo naznačeno i v tom textu. Víme, co říká paní Kamala Harris, která vyzývá k tomu, aby protesty nekončily a aby se i dále rabovalo. A my tedy všichni budeme doufat a držet palce hlavně Donaldu Trumpovi, který, domnívám se, nemůže nevyhrát a je úplně jedno, co hovoří nějaké průzkumy. Nicméně i v případě, že Donald Trump vyhraje, tak ta situace bude složitá a my můžeme jenom držet Spojeným státům americkým palce, aby tímto velice složitým obdobím propluli s co nejmenšími ztrátami a s co největší stabilitou, protože v opačném případě, pokud by tam nastal chaos, tak jak o tom hovoří Valérie Pjakin, že jsou i varianty, se kterými se počítá, že opravdu ty USA budou uzavřeny a budou jenom hlídány důležité objekty, které by způsobily velikánské škody, třeba jaderné elektrárny a podobně, tak
takovém případě se to odrazí samozřejmě i na celém světě, tedy i na nás. Držme palce a já osobně už se opravdu nemohu dočkat toho okamžiku, kdy ty volby budou ukončeny, přestože spory ani zdaleka neskončí po volbách. Bude to trvat ještě dlouho, ty tahanice vzájemně se nebudou chtít uznat. Joe Biden nebude chtít uznat vítězství Donalda Trumpa a naopak, nicméně snad, alespoň podle některých náznaků, vítězství Donalda Trumpa tu situaci bude trochu stabilizovat a snad, doufejme v to, konečně budou postupně třeba a pomalu, ale budou přivedeni k odpovědnosti ti lidé, kteří mají na svědomí stávající situaci. Ale určitě to všechno si vyžádá hodně a hodně času. Důležité je, aby se alespoň s něčím začalo. Minimálně Donald Trump, alespoň tak to hovoří, by mohl ukončit, jakmile bude ve funkci, koronavirové šílenství. I když samozřejmě i to je otázka, protože jak vidíme, tak vlády evropských států se chovají, jako kdyby neměly vůbec žádné informace ze zámoří nebo ze Světové zdravotnické organizace, dělají si zkrátka a dobře, co chtějí, samozřejmě jsou pod tlakem bažin. No a jak víme, tak jsou v běhu ty různé zrůdné plány a tomu bych opravdu věřila, že klidně v plánu těch amerických státních elit mohlo být to, co jsme nedávno četli, a sice vysypat na lidi další verzi koronaviru COVID-21, který bude mnohem nebezpečnější, než je současná verze covidu. Všechny možné procesy jsou v běhu, probíhá boj, situace se mění prakticky každou hodinou, takže něco předvídat není vůbec jednoduché. Jediné, co asi můžeme říct s jistotou je, že u nás běží pokus o to nás úplně zbavit suverenity, zbavit nás státnosti, co nejvíce nás oslabit, a to jak ekonomicky, tak asi i zdravotně. Totéž se děje na Slovensku a zase z toho hlediska globálního a s výhledem do budoucna tady máme i procesy pozitivní, kladné, v jejich čele stojí Rusko. Můj osobní názor je, že Rusko vyhraje tento boj, že to bude znamenat nejen konec amerických státních elit, to bude taková přechodná fáze, ale i konec globálního prediktora, který se jednak bojem s americkými státními elitami, ale i díky zvyšující se suverenitě Ruska a díky mnoha dnes už unikajícím nebo zveřejňovaným informacím, tak se domnívám, že globální prediktor už se z toho nemůže v žádném případě vysmeknout, že bude velice oslaben a že se bude muset vzdát svého v uvozovkách vládnutí. Daleko spíše to jeho působení se dá přirovnat k parazitování. Ovšem je tady jeden veliký otazník, a sice jak dlouho to celé bude trvat. A bohužel, když si vezmu, o čem hovoří jak pan Putin, tak pan Lavrov ve svých projevech, tak to vypadá na proces dlouhodobý. Takže bažiny řádí všude a já se obávám, že jejich řádění v některých zemích globálnímu parazitovi ani moc nevadí, například u nás, že jim to zas tak moc nevadí. A ještě jedna poznámka, ten boj, který probíhá u nás, souvisí i s Trojmořím, což původně byl snad i plán amerických státních elit, dnes si to chce celé pod sebe stáhnout globální prediktor. No a americké státní elity se snaží si u nás zachovat
svůj vliv, alespoň u nás, kdyby jim to nevyšlo kdekoliv jinde. No a globální prediktor, myslím si, nevím to, ale myslím si, jim zase tak moc nebrání, protože potřebuje zamezit jakémukoliv spojení třeba mezi námi a Slovenskem, protože když my bychom nebyli pro Trojmoří, a to zatím nejsme, i když to nahlas neříkáme, ale jako jediní jsme nezaplatili do toho projektu žádné peníze, tak de facto, kdyby my jsme se dali dohromady, tak hned budeme mnohem silnější a tím pádem i ten projekt Trojmoří by byl celý ohrožen. Globální prediktor je si dobře vědom toho, že my jsme z jeho pohledu nejslabšími články toho projektu, protože nikdy nebudeme tak protiruští, jak by si představovali a přáli, a to též platí samozřejmě i o Slovácích. No a Slovensko, jak víte, absolvovalo testování, to zkušební testování, a teď na sobotu a na neděli je plánováno testování celoplošné. Mezitím ale se pochlapili někteří odborníci a začali se proti tomu vymezovat. A já vám teď přečtu článek, který vyšel dnes na serveru denikslovensko.sk. Testování je vydírání. Na názor odborníků se nehledí. Šéf lékařské komory na jednání štábu už nepřijde. Prezident Slovenské lékařské komory Marián Kolár se už nebude zúčastňovat jednání ústředního krizového štábu. Řekl to na středeční tiskové konferenci s tím, že je z rozhodnutí ústředního krizového štábu zklamaný. Myslím si, že jsem tam byl jako odborník, a pokud odborníci nemají mezi politiky absolutně žádné relevantní postavení a vůbec se nehledí na jejich názor, je úplně zbytečné, abychom mařili čas, energii a síly být někde, kde nejsme absolutně žádným přínosem, řekl Kolár. Jak dodal, do věcí, u kterých nevidí význam a validitu rozhodnutí a procesů, se nebude pouštět. Testování podle něj pandemii nezastaví. Prezident lékařské komory zároveň vyzval vládu, aby ještě jednou zvážila celoplošné testování a začala s odborníky plánovat jasné kroky, které pomohou v žádoucím horizontu pandemii zvládnout. Testování samotné podle něj pandemii nezastaví. Pojďme hovořit o tom, co máme udělat v nejbližších týdnech proto, abychom si nevyčerpali kompletně zdravotníky a ochranné pracovní prostředky, ale abychom dali víru lidem, že se o ně bude mít kdo postarat i v následujících dnech, uvedl Kolár. Prezident SLK má též vážné obavy, že rozhodnutí o plošném testování nebylo vůbec odborné. Dělat něco jen proto, abychom byli jen v něčem první, co nám v budoucnosti může udělat problémy, je neospravedlnitelné, konstatoval. Lidé nemají na výběr a to je smutné, řekl. Celoplošné testování Slováků by mělo být podle Slovenské lékařské komory dobrovolné. To, že musí lidé zůstat 10 dní v karanténě, pokud se nebudou testovat, považuje prezident té Slovenské lékařské komory za diskriminační. Je to čisté vydírání, řekl. Je podle něj evidentní, že možnost nákazy je podstatně vyšší, myšleno, když jdou lidé a stojí ve frontách na ty testy, než když lidé zůstanou doma. Jsou disciplinovaní a nesetkávají se ve velkém množství. Lidé však nemají na výběr a to je smutné, uvedl Marián Kolár. Myslí si také, že testování na Oravě a v okrese Bardějov mělo svůj význam, očekával však úplně jiná vyhodnocení. Pochopil jsem, že toto není akce odborná, ale politická, uzavřel. Podtitulek
Matovič, mě vybilo pojistky, když jsem slyšel nebo poslouchal prezidenta SLK Mariana Kolára a člena rady komory lékaře Ernesta Sivíka, který řekl, že úmrtnost na COVID-19 je na úrovni chřipky, tak mi to vybilo pojistky, asi vyhodilo pojistky, řekl na tiskové konferenci předseda vlády Igor Matovič. Na tvrzení Sivíka následně reagoval prezident SLK s tím, že je to dobrý signál. Chceme opravdu přikládat jakoukoliv váhu slovům těchto bludařů. Tady jde prezident Slovenské lékařské komory vzkazovat lékařům a zdravotním sestrám, že nepotřebují roušky a ochranné prostředky, neboť my tu bojujeme s chřipkou. Po takovémto tvrzení jakýkoliv názor tohoto člověka nemá pro mě absolutně žádnou váhu, dodal premiér. No tak vidíte, vážení přátelé, dopoledne to ještě všechno vypadalo velice nadějně, protože právě vycházely zprávy o tom, že odborníci se ozvali a zdálo se, že se snad věci začnou obracet trošku k lepšímu. No a již po druhé hodině odpoledne vyšel tento článek. Na Sputniku například vyšel článek o tom, že po setkání s prezidentkou Zuzanou Čaputovou odborníci, přední slovenští odborníci zveřejnili petici, ve které vyzvali vládu, aby dala na jejich názory. Zdá se, že vláda této výzvy doposud neuposlechla, ba naopak, že ji velmi ostře bagatelizuje. Další nadějí pro nás i pro Slováky by mohla být studie, kterou provedla fakultní nemocnice v Motole, která prokázala, že antigenní testy jsou nespolehlivé. V té studii bylo prováděno srovnávání výsledků dosažených na základě antigenních testů a PCR testů. Ovšem, já tedy nevím, ty informace, které máme, hovoří o tom, že i PCR testy jsou velice, ale velice podezřelé a zpochybnitelné. Navzdory všem těm informacím a iniciativám, které vznikají v různých zemích, stále vlády jednají jako smyslů zbavené, nejspíš opravdu pod tlakem amerických státních elit. Seznam zprávy dnes informuje o tom, že Německo čeká od pondělka lockdown, celostátní karanténu vyhlásí i Francie. Kancléřka Angela Merkelová a předsedové vlád se dohodli na termínu lockdownu. Nová opatření by měla platit od příštího pondělí 2. listopadu. Původně měl začít lockdown platit až od příštího úterý 4. listopadu. Omezit se má především kontakt mezi lidmi. Na veřejnosti smějí být společně pouze členové maximálně 2 domácností. Zavřou se restaurace, bary a další gastronomická zařízení. Omezení se týkají i kultury, zavřou se divadla, kina, muzea, opery. Opatření se týká i sportovišť. Tak si všimněte, vážení přátelé, jak novináři používají toho slova lockdown po každé v jiném významu. Lockdown má být uzavření veškeré ekonomiky. To se v Německu neděje, ale ten titulek je takto formulován a je tudíž zavádějící, ale přečtěme si ještě, co se děje ve Francii. Francouzská vláda se tento týden chystá vyhlásit celostátní karanténu, napsala dnes agentura Reuters s odvoláním na 2 zdroje obeznámené z plány kabinetu. Lidé budou muset zůstat doma s výjimkou cest do práce nebo kvůli zajištění životních potřeb. Venci také budou moci jít zasportovat. Prezident Emmanuel Macron dnes ve 20 hodin vystoupí v televizi s projevem, v němž bude hovořit o opatřeních proti šíření koronaviru. Nejmenovaný vládní činitel odmítl říct, o jaké kroky konkrétně půjde.
No a šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová na dnešní konferenci upozornila, že státy čeká ještě spousta práce a není možné polevit. Ubezpečila, přátelé, že vakcína bude bezpečná a dostupná všem. Snahou nových doporučení Evropské komise je předejít komplikacím spojeným s možným uzavíráním vnitřních hranic Evropské unie. Unijní exekutiva se dnes chystá mimo jiné státy vyzvat k vzájemnému uznávání covidových testů, častějšímu využívání rychlotestů či lepšímu informování obyvatel o prospěšnosti očkování. No, tak zdá se, že Češi už začínají, alespoň někteří, v předstihu dávat najevo, jak se hodlají zachovat pro případ, že by bylo očkování nařízeno. Informace je ze včerejška z večera ze serveru rg.ru. Občané Čechy, čili občané České republiky, jsou připraveni jet do Moskvy, aby se očkovali proti COVID-19. Během 25 let, které Andrej Konstantinov žil v České republice, byl úspěšný na různých obchodních místech, byl úspěšným hoteliérem, vlastnil společnost zabývající se prodejem vstupenek, zabýval se novými technologiemi v reklamním průmyslu. Ale až jednoho dne dosáhl skutečné slávy. A to proto, že slíbil, že pošle ty, kteří si přejí být očkováni, do lékařských center v Rusku. Konec konců je to naše země, která již ohlásila zahájení průmyslové výroby dvou typů vakcín. Pokud jde o Českou republiku a další evropské státy, vyhlídky na vznik této ochrany jsou stále nejasné. Nejoptimističtější odborníci o nich opatrně hovoří pro příští jaro. Před týdnem obchodní noviny, Hospodářské noviny informovaly o projektu českého podnikatele s ruskými kořeny. Její mezinárodní korespondent Ondra Soukup po rozhovoru s Andrejem Konstantinovem samozřejmě neočekával, že by tím otevřel Pandořinu skřínku. Mnoho lidí se však o tento nápad začalo zajímat a jeho autor se stal okamžitě slavným. Před oznámením podstaty svého projektu uzavřel Alexandr Konstantinov dohodu se známou moskevskou klinikou JSC Medicine, navázal partnerství s řadou hotelů v hlavním městě a také zjistil možnost vízové podpory pro ty, kteří by za podmínek karantény chtěli cestovat do naší země. Jedná se o druh tzv. Lékařské turistiky, vysvětluje. Pro lidi směřující k léčbě jsou hranice vždy otevřené. Pokud jde o cenu za takový výlet, bude se pohybovat v rozmezí od 600 do 1,5 tisíce eur. To bude zahrnovat náklady na letenky, ubytování v hotelu, lékařský dohled a samotnou vakcínu. Zvažujeme možnost VIP balíčků se setkáním na letištích, exkurzní program. Osoba se podívá do Moskvy a ochrání se před virem. Zástupci oficiální české medicíny jsou ve svých komentářích k myšlence Sputnik Trip velmi opatrní. Někteří autoritativní odborníci, kteří vysoce hodnotí pravděpodobnou účinnost ruských vakcín, nepovažují cestování tohoto druhu za rozumné. Negativní názor na Konstantinovův projekt vyjádřil, a teď si tipněte kdo, vážení přátelé, no samozřejmě Roman Prymula, který byl před dvěma měsíci jmenován ministrem zdravotnictví. Tady mají chybu, ono je to prakticky měsíc, asi měsíc a dva dny. Tak vážení a milí přátelé, to je z našeho dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost a přeji krásný večer.